Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte, abych vás tady přivítal na dalším mládežnickém setkání. Já už nebudu tady zdržovat, dovolte mi, abych tady přivítal našeho přednášejícího, kterým je pan Vítězslav Švejda z Filozofické fakulty z katedry logiky. A my jsme se dneska domluvili na téma logika, gédl a neúplnost. Panu Švejdarovi velmi, že přijal naše pozvání a předávám slovo. Děkuju. Takže dobrý večer, já se jmenuji Švejdar, učím na Filozofické fakultě, jsem matematik. Byl jsem student Petra Hájka, takže pocházím ze školy, kterou v Praze vlastně založil Petr Vopěnka. Je mi ctí, že o svých oblíbených tématech tady mohu mluvit. Za posledních asi 15 let jsem měl několik přednášek na toto téma a skoro vždycky to bylo nějakou shodou okolností v Brně. Naposled oni v březnu, tak kdyby si toho náhodou někdo všiml, tak nedá se zapřít, že tato přednáška bude mít s tou brněnskou nějaký dost velký průnik. Chtěl bych začít nějak tak s logikou od začátku a chvíli mluvit okolo toho, co v logice, o čem logika vlastně je, co v logice děláme a co se nám na tom líbí. A postupně přejít k tomu, co je vlastně hlavní téma této přednášky, a slavná Gödelova věta o neúplnosti. Možná jste slyšeli, že vlastně jsou dvě věty o neúplnosti, ale možná, že k té druhé se spíš nedostaneme, protože se budu snažit začít nějak na těch začátcích. Předpokládám, že vy posluchači jste, řekněme, přírodovědci nebo lidé s nikoliv nepřátelským vztahem k matematice, ale zase přeci jenom ne matematikové a ne logikové, takže zhruba takového posluchače jsem si představoval. Budu se taky snažit říct, že to, co se v té Gödelově větě děje, takže souvisí s nějakými pojmy z teoretické informatiky a s nějakými algoritmickými aspekty. Tak pojďme začít několika takovými jednoduchými příklady, doufám, že to nebude hned na začátku úplně nudné. Nějakých úsudků. Tak tohle je takový skoro nejjednodušší úsudek, co mě teda napadlo. Ten úsudek má nějaký předpoklad. Měl to myší radši. Ten úsudek má nějaký předpoklad. A z toho předpokladu usuzujeme nějaký závěr. No a takových úsudků tady mám ještě několik. Ještě chvíli zůstaňme u toho prvního. Protože tady je taky důležité říct, co je vlastně, co je pro tu logiku důležité. A to je to, že nějaký závěr plyne z nějakého předpokladu nebo z nějakých předpokladů bez ohledu na to, co víme o pravdivosti toho závěru a těch předpokladů. Jo, tady jak v matematice, tak v přirozené řeči máme spoustu úsudků tohoto tvaru. Všichni američtí prezidenti
se domluvili nějakým cizím jazykem, dobře, tak Bill Clinton se domluvil nějakým cizím jazykem, jo. Tak úsudek je správný a já tvrdím, že ten pojem toho vyplývání, ten vztah mezi těmi předpoklady a tím závěrem je dobře definován a má smysl bez ohledu na to, jestli víme nebo nevíme, že všichni američtí prezidenti se domluvili nějakým cizím jazykem. Jo? Pokud náhodou víme, že ten předpoklad není pravda, což jak jsem slyšel, tak není, tak ale ten úsudek přesto je správný. Je tomuhle tomu rozumět? Tady ten druhý příklad, tady chci mluvit o... V obou případech se pohybujeme v oboru přirozených čísel, což jsou teda čísla 0, 1, 2, 3, 4, celá nezáporná, včetně nuly. No a jo, vlastně tady možná jste si už všimli, ale radši to řeknu. Tady je to taky jako s těmi americkými prezidenty. Není pravda, že každé přirozené číslo tvaru 7 plus 30k je prvočíslo, protože když si za to k dáte třeba 7, tak 7 plus 30 krát 7 je 217, a to teda není prvočíslo, protože je to dělitelné 7, jo? Ale pro mě je to ne příklad důležitého tvrzení o prvočíslech, ale příklad správného úsudku. No, tady v tom druhém příkladu jsme pořád v tom oboru přirozených čísel. Bavíme se o dělitelnosti a tak možná je dobré si nejdřív ujasnit, jestli všichni víme, o čem je řeč. Jak se to dá říct, že nějaké číslo je dělitelem jiného čísla? Proč je to tak, že sedmička je dělitelem čísla 21? No, tak to je, to se dá říct dvěma, nechce to někdo říct? To se dá říct dvěma způsoby, buď to pomocí dělení se zbytkem. Když 21 dělím se zbytkem tou sedmičkou, tak mi vyjde nějaký podíl, který teď důležitý není, ale zbytek nula. Tak teda zbytek nula, to je teda podle toho se pozná ten dělitel. Jo? Ale ještě je teda druhá možnost, kterou říkám z dobrého důvodu. V logice taky někdy řešíme to, když máme nějaký jazyk a máme předepsáno s tím jazykem vystačit, tak jestli se s ním dá vystačit nebo ne. Jak to, co chci říct, se dá, nebo jak zdůvodnit, že nedá, říct v tom daném jazyce. Tak kdybychom si zakázali dělení se zbytkem, tak šlo by ještě říct, že něco je dělitelem něčeho jiného. No, šlo by to říct taky tak, že nějaké číslo, třeba x, je dělitelem čísla y, jestliže to x se dá něčím vynásobit, tak aby vyšlo y. Jo? To je teda alternativní způsob, jak to říct. 51 je dělitelné třemi, protože trojku lze něčím vynásobit, a sice 17, tak aby vyšlo 51, jasně. Tak to je teda ta dělitelnost. No a teď máme takovéto tvrzení. Tady ten příklad je byste si možná všimli, tady v tom prvním příkladu mám předpoklad a závěr, ale tady mám jenom ten závěr. Jo? To o těch předpokladech ještě budeme diskutovat. Tak když trojka dělí nějaké x krát y, no, když trojka dělí třeba 18, což je 3x6, tak trojka musí dělit buď tu trojku, anebo tu šestku, což náhodou je pravda obojí, jo? Tak ale stojí to snad za zmínku, protože tady ještě chci říct, že vlastně tady hraje roli spojka nebo. Jo, trojka je dělitelem buď
toho čísla x nebo toho čísla y, a to nebo ale zahrnuje ten případ, že obojí je možné, jo? No, tak ještě jeden příklad, tohleto jsou dva verše z prý z americké populární písně Everybody loves my baby. My baby loves nobody but me, tak já nevím, jak přeložíme my baby, můj brouček. Každý miluje mého broučka, ale můj brouček nemiluje nikoho kromě mne. Tak tady je to teda zase, no, co chci říct těmi příklady? Jednak to, že schválně jsem tady namíchal nějaké příklady z matematiky a nějaké příklady ne z matematiky, abych mohl zdůraznit, že logika je podle mě jenom jedna. Jo, společná v matematice a v tom, čemu se někdy říká přirozená řeč. A že teda neexistuje, nebo aspoň nerad používám, když něco píšu nebo ve škole, obrat matematická logika. A tak když ne matematická logika, tak nerad používám i filozofická logika. Logika je logika. No a tady tohle je zase takový příklad, že máme teda předpoklady a závěr, ale tady je zatím napsaný jenom ten předpoklad, ten závěr vám ještě řeknu za chviličku. Nejdřív si totiž chci všimnout toho, že ta tvrzení, co tady máme, je možné zapisovat symbolicky a že máme nějaké logické symboly. Tohleto tvrzení s tou dělitelností, tak má tu formu, že kdykoliv x a y, a to kdykoliv, to se tady dá přepsat pomocí takzvaných kvantifikátorů. Tady to obrácené a, to asi pochází z anglického for all, z toho a v tom all, a čte se to pro každé. Tak teda pro každé x a pro každé y, když něco, pak něco. A ta šipka, to je symbol pro tadyhle to pak, jo? Když něco, pak něco. A to, co je před tou šipkou, tomu se říká premisa, tak ta premisa říká, že 3 je dělitelem součinu x krát y. A ten závěr má tvar disjunkce. Tadyhle to V, stylizované V, to asi to pochází z anglického, z latinského vel, což asi znamená nebo. A tady ty dvě komponenty toho nebo, to je, že x je dělitelem trojky, anebo že trojka je dělitelem x, anebo že trojka je dělitelem y. Jo? Nenapsal jsem tady závorku, protože to beru tak, že ta disjunkce má jakoby vyšší prioritu než ta implikace. Jo? Ale je to tak, že ta implikace má premisu a závěr, a ten závěr by tady klidně mohl mít ještě závorku, protože ty dvě komponenty, ten závěr je disjunkce, která má dvě komponenty. No, takže vlastně zbývá domluvit se, jak napíšu tu dělitelnost, tak řekněme, že takhle kolmou čárou trojka je dělitel toho x krát y. Jo? Tady ten příklad, tady ty dva verše, to je možné taky symbolicky zapsat. Řekněme, že si zavedeme nějaký symbol L pro to loves. Jo? No a potom by to vyšlo nějak takhle. Máme tady vlastně konjunkci, protože tady se tvrdí dvě věci. Tady ta čárka, to je vlastně, že se tvrdí tohle a tohle. No a ten levý konjunkt, tam máme zase ten kvantifikátor. Pro každé x platí to L, jo, že každé x miluje to B. Tak tomu B se říká konstanta, tak řekněme, že B je teda konstanta tady proto my baby. No a ten pravý konjunkt, tady se nějak trochu muselo vyřešit, jak řeknu nikoho kromě mne. Jo, tak to je tady řečeno opisně. Když y, schválně jsem to, aby to bylo názornější, tu proměnu pojmenoval y a ne x, ale je to pořád to, že se mluví o všech objektech, tak když pro nějaké y je to tak, že B miluje to y, tak y se musí rovnat tomu M a M je, řekněme, konstanta tady proto mí.
No, tak to jsme ta tvrzení zapsali symbolicky a je prosím vás trochu jasné, proč to děláme. Jednak když nějaké tvrzení zapíšeme symbolicky, tak si lépe uvědomíme, co je ta logická struktura v tom tvrzení. A jednak se tím otevírá možnost počítačového zpracování těch symbolických zápisů. Jo? Ty symbolické zápisy mají přesně definovanou syntax, takže si můžeme představit, že to jsou vstupy pro nějaký počítačový program. No a kdybych to teda shrnul, to, co tadyhle máme napsáno, tak tomu teda říkáme formule. Ta formule, když nemá žádné volné proměnné, což tyhle ty dvě nemají, tak se tomu říká sentence. A v těch formulích se mohou vyskytovat symboly několikerého druhu. Jednak jsou tady logické symboly, které můžeme ještě rozdělit na logické spojky, to je teda ta implikace, konjunkce, disjunkce a negace, tak negace tady potřeba zatím nebyla. A ty dva kvantifikátory, kromě toho univerzálního kvantifikátoru, který se píše jako obrácené A, tak máme ještě existenční kvantifikátor, který sečte existuje. No a to je teda vlastně všechno, mezi ty víceméně všechno s nějakými drobnostmi, které byste museli vyřešit, když byste to opravdu chtěli implementovat v nějakém programovacím jazyce, že tady máme ještě teda závorky, ne, pomocné symboly a že mezi ty logické symboly můžeme počítat i rovnítko. Jste zatím se mnou? Je všechno jasné? Prosím. Kdo by měl komu vyznat lásku? Jak vyznat lásku do tisku symbolickým zápisem? No, takové praktické otázky v logice neřešíme. Já chci řešit ten úsudek a ten závěr z toho. Jo. Tak podívejme se na důkaz toho tvrzení z toho příkladu 2. Proč je pravda, že když trojka dělí nějaký součin, tak musí dělit některý z těch činitelů, případně oba. Tak důkaz by mohl vypadat tak, můžeme postupovat takzvanou obměnou neboli kontrapozicí. Řekneme si, co by se stalo, kdyby trojka nebyla dělitelem ani toho x, ani toho y. No tak kdyby trojka nebyla dělitelem x, tak by to muselo být tak, že když x dělím trojkou se zbytkem, tak dostanu něco jiného než nula. Ale něco jiného než nula prakticky znamená jedničku nebo dvojku. Že? Když něco dělím třemi, tak zbytek musí být nula, jedna nebo dva. Tak když ne nula, tak teda jedna nebo dva. No, takže teda x si můžeme napsat jako 3k plus 1 pro nějaké vhodné k a jednička je teda ten zbytek, jo? A ten zbytek může být jednička nebo dvojka, ale řekli jsme si ne nula, když teda trojka není dělitelem toho x. Je to jasný? Trojka není dělitelem ani y. Takže s tím y je to tak, že máme ještě nějaké n, takové, že y je buď 3n plus 1 nebo 3n plus 2, protože i to y při dělení třemi buď dá zbytek 1 nebo 2, ale ne 0. No a teď teda, když to máme takhle, pro x dvě možnosti a pro y taky dvě možnosti, tak jak je to tedy s tím součinem? No tak spočítejme x krát y. Tak v tom prvním případě, tady a tady, když x je 3k plus 1 a y je 3n plus 1, tak když vynásobíme x krát y, tak dostaneme 9kn plus 3k plus 3n plus 1, což je příznivý výsledek, protože tady z těch prvních tří sčítanců můžeme vytknout trojku.
Takže máme 3x něco plus 1, takže máme číslo, které když dělíme 3, tak dává zbytek 1. Podobně, když by x bylo 3k plus 2 a y 3n plus 1, anebo když by x bylo 3k plus 1 a y 3n plus 2, tak to zase můžeme spolu vynásobit. Vyjde nám tohle. No a tentokrát máme tady, anebo tady, číslo dělitelné 3 a zbytek 2. Takže číslo, které není dělitelné 3. No a v tom posledním případě 3k plus 2 a 3n plus 2, tak máme tohle. Tady tím 2x2 2 mi vzniklo 4, což jsem si napsal jako 3 plus 1, zase abych mohl říct, že mám číslo dělitelné 3 a zbytek 1. Jo? Takže všechny tři případy jsou příznivé. Vidím, že x krát y teda není dělitelné 3, a to je spor s tím předpokladem, že trojka byl dělitelem byla dělitelem toho x krát y. Jo? Všechny případy jsou příznivé, takže máme dokázáno to tvrzení, které jsme si předtím symbolicky zapsali takhle. Tak, ještě jeden příklad úsudku s tím, s těmi my baby. Tak zaprvé provedeme ten krok, který byl i v tom mém příkladu s těmi americkými prezidenty. Když teda všechny objekty, když pro každé x platí LXB, no tak teda i pro B. Takže máme z toho jednoho předpokladu nám tady vyšlo, že teda musí platit LBB. Ten druhý konjunkt, který říkal tu implikaci pro každé y, když LBY, tak y se rovná m, tak ten taky vztáhneme na y, které je b. Když každé y, tak i b. Takže máme takovouhle implikaci, když LBB, tak b se rovná m. No a teď teda vidíte, co z toho chci udělat za závěr. Máme jednak implikaci, která říká, když LBB, tak B se rovná M. Ale kromě toho máme to LBB, takže dohromady máme závěr, který autor písně teda určitě nezamýšlel, ale vyšlo to, tak je to pravda. B a M jsou teda stejné osoby. Jo, ale znovu chci zdůraznit, jo, je to teda příklad na to, že ta logika je jenom jedna, ta matematická, i to, co používáme teda v přirozené řeči. Ty důkazy, které máme, tak je, prosím vás, možné analyzovat z více hledisek, z nichž jedno je, jaké logické obraty jsou v těch důkazech použity. Jeden z těch logických obratů je to, co už se tady vícekrát vyskytlo a čemu by se mohla říkat konkretizace, anebo specifikace, anebo instanciace. A to je, že když máme nějaké tvrzení, které říká, že každý objekt něco, tak můžeme usoudit, že to něco platí i pro nějaký daný objekt T. A ta instanciace má ještě symetrický tvar pro existenční kvantifikátor. Když naopak vím, že nějaké phi platí pro nějaký objekt T, tak můžu usoudit, že teda existují objekty, které mají vlastnost phi. Když vím, že George W. Bush se domluvil jiným jazykem než anglicky, tak můžu usoudit, že jsou američtí prezidenti, byli američtí prezidenti, kteří se domluvili i jiným jazykem než anglicky. Slyšel jsem, že byli za posledních 80 let dva. A že ten George Bush byl jeden z nich. Náhodou. Dobrý den.
Teď máme něco, jako, něco, čemu se dá říkat rozbor případů. A to jsme tam použili, když jsme uvažovali, jestli to x je 3k plus 1 nebo 3k plus 2 a rozebrali jsme všechny možné případy. Jo? Tak ten rozbor případů má tento tvar, když za předpokladu alfa máme fi a za předpokladu beta taky máme fi. A kromě toho víme, že platí alfa nebo beta, tak můžeme usoudit, že je pravda fi. No, pak je tady generalizace. To je to, že na konci nějakého důkazu, pořád jsem se bavil o x nebo o x a y, což bylo pravda v tom mém příkladu s tou dělitelností, a na konci jsem řekl o x, anebo o x a y se nic nepředpokládalo, takže to mám dokázané pro každé x a y. Jo? Ať bylo x a y jakékoliv, tak když trojka dělí ten součin, tak musí dělit jedno z nich. Tak tomu se říká generalizace. Jo? Tak ta generalizace, ta je možná, jestli se vám to nelíbí, jak nad tím nebádejte, ale je to o tom, že ten univerzální kvantifikátor se může připsat takhle k nějakému závěru, pokud v těch předpokladech se nepraví nic o tom x, které chci generalizovat. A zase, jako s tou specifikací, i ta generalizace má teda symetrickou podobu pro existenční kvantifikátor. Když z nějakého předpokladu, že x má vlastnost φ, dokážu nějaké svoje psi, a v tom psi se nemluví o x, tak můžu říct, že z pouhého předpokladu, že existuje takové x, jsem dokázal psi. No a tak tohle je ta generalizace. No a pak teda modus ponens, když mám implikaci φ, šipka psi a φ, tak fi samotné, tak můžu usoudit, že je pravda psí. To jsme tam taky použili. No a teď na tomhletom je, prosím vás, zajímavé to, že těch logických obratů ve všech úsudcích, ve všech matematických důkazech, ve všech matematických knihách a ve všech matematických časopisech, ve všech článcích se vyskytuje jenom několik. A pořád se tam opakují ty samé. Takže vlastně je zajímavá otázka, jestli bychom si dokázali vymyslet ještě nějaké další. No a v podstatě ne, nebo možná teda jo, ale jenom takové, které se dají odvodit z těch, které už máme, protože jeden z takových výsledků v logice je takzvaná věta o úplnosti, která říká, že když máme nějaký soubor povolených logických kroků, tak tomu souboru povolených logických kroků se říká logický kalkulus. A když máme ten soubor povolených logických kroků rozumně zvolen, tak pro ten kalkulus je možné dokázat takzvanou větu o úplnosti, která pak říká, že s těmi, mám to tady napsané trošku nepřesně, ale lze vystačit ve všech důkazech. No a to je, tahle ta věta je zajímavá zase z toho hlediska toho počítačového zpracování, protože vlastně otevírá možnost, že nejenom jednotlivá tvrzení, ale i celé důkazy můžeme počítačově zpracovávat. Jo, implementovat, definovat nějaké datové struktury, které definují, které vlastně znamenají celé důkazy, a posuzovat, jestli ty důkazy jsou správně. Nebo ještě jinak, kdybychom autora nějakého matematického článku přinutili napsat jeho článek hodně podrobně, tak ten důkaz napsat hodně podrobně, tak ten důkaz by pak mohl zkontrolovat počítač. To, k tomu se ještě vrátím, ještě jsou tady nějaké ify nebo nějaké podmínky, ale snad je možné tohleto říct už v tomhletom místě. Protože to je věc pro matematika překvapivá. Jo, matematik, když tohleto poprvně slyší, tak, a není to logik, tak může být překvapen a říká si, jak je to možný. Přeci nemůže nikdo vědět, co mě napadne, když budu psát ten svůj důkaz.
Jo? Ale odpověď logika je, nemůže nikdo vědět, co tě napadne, jak ty logické kroky zkontrolovat, zkombinovat do smysluplného důkazu. Ale jaké logické kroky použiješ, to je jasné. No, tak to jsme analyzovali ty logické kroky v těch důkazech, ale důkazy můžeme analyzovat ještě z toho hlediska, jaké předpoklady, jaké mimologické předpoklady se tam použily. Jo? Například ten důkaz o těch prvočíslech, ten, teda o té dělitelnosti třemi, ten možná, že byl přijatelný a zdálo se vám, že to je přesvědčivý důkaz, ale při podrobném pohledu byste si řekli, no, logik by řekl, není to důkaz z ničeho. Jo, v tom důkazu byly použity nějaké předpoklady o vlastnostech těch operací. Například, když jsem tam měl ty svoje tři nebo čtyři sčítance a vytýkal jsem z nich tu trojku, tak jsem použil vlastně to, že platí distributivní zákon pro sčítání a násobení. Jo? Také tam byla použita věta o jednoznačnosti dělení se zbytkem, protože tam byl ten krok, že když nám vyšel zbytek jedna nebo dvě, tak to číslo není dělitelné třemi, protože nemůžeme nějakým jiným dělením dospět ke zbytku nula. Jo. A kdybychom tu větu o dělení se zbytkem chtěli, tu bychom taky ještě mohli analyzovat a říkat si, jak jsme si jistí, že to je vlastně pravda. Mohli bychom napsat její důkaz a možná, že v tom důkazu by se zase zjistilo, že třeba používám asociativitu nebo distributivitu těch operací. Jo. Tak tohle je taková podle mě docela zajímavá věc, protože tohle, když člověk vidí poprvně a slyší důkazy v matematických článcích chci analyzovat podle toho, jaké v nich byly použity předpoklady, tak ten, kdo to slyší poprvně, tak by ho mohlo napadnout, že to je neperspektivní práce, vyhledávání těch předpokladů, protože v nových a nových důkazech budou použity nové a nové předpoklady a můžu jít do větší a větší hloubky a vlastně kdo ví, kdy to jak skončí. Jo? No ale praxe ukazuje, a to je podle mě věc trošku nedoceněná, řekněme filozofii matematiky, filozofii logiky, a je to věc, která aspoň v mých očích dělá docela atraktivní disciplínu. Poměrně často se stává, že prozkoumáním důkazů v nějaké oblasti, třeba v těch přirozených číslech nebo v nějaké jiné, v geometrii nebo ještě šířeji, se můžete dopracovat k nějaké poměrně přehledné množině předpokladů, se kterými už v dalších důkazech se dá vystačit. To je taková jako empirie, ale poměrně často to funguje. Tomu souboru předpokladů se pak říká axiomatická teorie. No, tak ta axiomatická teorie je dána tím, že si zvolíte to, čemu říkáme jazyk, seznam těch mimologických symbolů. Jenom bych připomněl, ty mimologické symboly, to jsou to, co tam nejsou ty logické symboly, čili to něco jiného než ty logické spojky a kvantifikátory, to je třeba to L, proto LAFS, jo? To jsou ty mimologické symboly. No a tím, že si zvolím seznam těch mimologických symbolů, tak tím jsem si zvolil jazyk. A to, že mám pohromadě nějaký seznam předpokladů, tak tomu se říká axiomy té teorie. Například cokoliv byste dokazovali o přirozených číslech, asi tak v roce 1930, tak byste vystačili s několika jednoduchými
s několika jednoduchými vlastnostmi těch operací, jako je třeba ta distributivita, asociativita a komutativita plus indukce. Jo, slyšeli jste, doufám, všichni, dokazujeme něco o přirozených číslech indukcí. Možná ještě takový údernější příklad je teorie množin, protože tady ta aritmetika, to se týká přirozených čísel, ale teorie množin, to se vlastně týká veškeré matematiky, protože o veškeré matematice si dneska můžeme myslet, že je formalizovaná v teorii množin. Nebo v tom roce 1930, myslím, že to ještě šlo si myslet. No a teorie množin, ta má teda nějaké varianty, Cermelo-Franklova teorie množin nebo Gödel-Bernaysova teorie množin. No a ta má taky technicky vzato nekonečně mnoho axiomů, protože je tam několik jednotlivých axiomů plus jedno nebo dvě schémata. Ale to schéma, kdybyste uznali za vlastně jeden axiom, jako to schéma indukce, tak je jich dohromady 8. Třeba v té Cermelo-Frankově teorii množin. Jo? A v některé variantě teorie množin to je dokonce tak, že to schéma se dá nahradit několika jednotlivými případy, takže máte dohromady 14, myslím, že 14 třeba to vyjde pro tu Gödel-Bernaysovu teorii množin, jo, 14 axiomů. Tak není to, podle mě tohle to je fantastický. Všechny důkazy, všechny je trošku v uvozovkách, jo. Ale všechny důkazy ve všech matematických článcích by šlo redukovat k nějakým předpokladům, ty by tam šlo vypozorovat a těch je jenom 14. No a teď teda ta axiomatická teorie, kde se vezme axiomatická teorie. Tady je jedna možnost, třeba tak, že si vezmu nějakou oblast matematiky, třeba tu aritmetiku přirozených čísel a teď si řeknu, co bych tak potřeboval nebo co je tak potřeba v těch důkazech, které znám. Takhle vznikla ta Peánova aritmetika anebo i ta teorie množin. Ale další možnost, jak se mohu dopracovat k nějaké teorii, je to, že si vezmu něco, čemu se říká struktura a pokusím se z té struktury vypozorovat nějaké axiomy. Struktura může vzniknout třeba tak, že si vezmu reálná čísla s operacemi sčítání a násobení a s konstantami 0 a 1. Tomu se říká struktura reálných čísel. A teď si řeknu, co vím, že tam platí. Tak zase třeba ta asociativita a komutativita obou operací, to násobení je zase distributivní vůči tomu sčítání. No, tak to je ta struktura reálných čísel. A to je tady ty tři tečky, jo, to je ta asociativita a komutativita. A pak byste mohli třeba říct, že takováhle věc tam platí. Když si vezmu libovolnou čtveřici A, B, C, D a udělám z nich takhle vlastně jakoby polynom třetího stupně, tak existuje x, které splňuje tuhle tu podmínku, takže vlastně mám tvrzení, které říká, že každý polynom třetího stupně má nějaký kořen. Jo, a něco podobného bych mohl říct i pro polynomy jiných stupňů, no, tak jak to je, každý polynom lichého stupně určitě má nějaký kořen, ale něco opatrnějšího by se muselo říct pro polynomy sudého stupně. Protože třeba x na druhou plus 1 to nemá žádný kořen, ale taky by se o tom něco dalo říct. A založit na tom nějaký axiom. No, takže ty axiomy vypozorujeme a tu teorii dáme dohromady tak, že ty axiomy vypozorujeme z nějaké struktury, jo?
přičemž ta struktura reálných čísel je jeden dobrý kandidát a struktura přirozených čísel je jeden druhý dobrý kandidát struktury, kterou by nás mohlo napadnout, kterou bychom mohli chtít axiomatizovat. No a zajímavá otázka je, jestli to lze udělat tak, abych dal dohromady axiomy, ze kterých plyne všechno. Všechno, co v té struktuře platí. Jo, tak tomu by se říkalo, že tu strukturu se nám podařilo úplně axiomatizovat. Tady ta dvojka, tou dvojkou se snažím naznačit, že to slovo úplný je v logice trochu nadužíváno. Tady máme teda úplnou teorii a to teda znamená, že všechno, co je potřeba, tak je z těch axiomů možné buď dokázat nebo vyvrátit. A předtím jsem tady někdy měl to slovo úplně s jedničkou, protože to se týkalo té úplnosti těch generalizací, specifikací toho kalkulu. Jo? Tak to byl trochu jiný smysl toho slova úplný. No a je prosím vás několik takových, tady je řečeno, co to je teda ta úplná teorie. Tady je řečeno, co je to teda ta úplná teorie. Tak ta teorie se jmenuje T a to, že něco je dokazatelné, to se značí takovýmhle symbolem. Tak ta teorie je úplná tehdy, když jakékoliv tvrzení se buď dá dokázat, anebo jeho negace. Jeho negace se dá dokázat. Ale ne obojí, jo? Takže ta teorie vlastně má tu vlastnost, že rozhoduje každé tvrzení. Vlastně dvěma způsoby je tady řečeno, co je tady ta úplnost té teorie. Tady je to trošku obecnější, protože tady je to závislé na té struktuře. Chci mít tu teorii tak, aby všechno, co v té struktuře platí, v té teorii šlo dokázat. A tady chci mít, tady je to řečeno tak, že všechno se dá buď dokázat, nebo vyvrátit. No, tak když je to tak, tak všechno, co v té struktuře platí, se dá dokázat. Jo? Takže ta definice je tady řečena tak, aby to bylo nezávislé na tom pojmu té struktury. No a tohleto se pro některé struktury stát může. Jo? Z čehož takový školní příklad je, když si vezmu reálná čísla do toho jazyka, si nedám operace, ale jenom symbol pro uspořádání. Jo? Takže si to vemte. Nemůžu se bavit o sčítání a násobení, ale můžu říkat, že něco je menší než něco jiného. No a co bych tak teď řekl, co v té struktuře platí? No tak když je x menší než y je menší než z, tak musí být x menší než z. Tomu se říká transitivita té operace. Žádné x nemůže být menší než samo x. To je antireflexivita. Když máte x a y, tak buď musí platit, že x je menší než y, nebo jsou si rovná, nebo naopak je y menší než x. Když máte x a y, tak existuje z, které je mezi nimi. Tomu se říká hustota. Jo? To z je menší než y a přitom větší než x. No a ten poslední axiom říká, že když máte x, tak existuje nějaké y, které je menší a nějaké z, které je větší. Takže vlastně ten poslední axiom říká, že žádné x není nejmenší ani největší objekt. Neexistují tam žádné největší ani... No, tak nemůžu říct jak, ale tohle je podle mě taky pěkný příklad. Něco, o čem ve škole rád vykládám.
pět jednoduchých axiomů, o kterých se dá dokázat, že dohromady tvoří úplnou teorii. Ne? Tak to je taky docela pěkný výsledek. Cokoliv v té struktuře platí a dá se to říct jenom v tom jazyce, kde nemáte ty operace a máte tam jenom to uspořádání, tak už vyplývá z těchto pěti axiomů. No. Takových příkladů je ještě několik, kde bych si vzal přirozená čísla a taky jenom uspořádání. Tak teď by mi z toho seznamu těch axiomů odpadla ta hustota, tady žádnou hustotu nemám, ale zase bych tam měl něco jako diskrétnost, čili ke každému číslu existuje nejmenší mezi většími a ke každému číslu, kromě toho úplně nejmenšího, existuje největší mezi těmi menšími. Nějaké takové axiomy, vyšlo by jich šest, nestrácejme nad tím čas, nějakou představu máte. Jo? Druhý příklad je, kdybych si vzal strukturu přirozených čísel a k tomu menšítku, k tomu symbolu pro to uspořádání, si přidal ještě symbol pro sčítání, ale ne pro násobení. Tak tohle to je historicky důležitý příklad, kterému se říká Pressburgerova aritmetika. A pochází z roku 1929. No. Osciluju tady pořád mezi těmi přirozenými čísly a reálnými čísly. K té struktuře reálných čísel, kdybych si k tomu uspořádání ještě přidal sčítání. Ta nula ta tady tak důležitá není, protože i kdybyste mi nulu zakázali, tak o nule stejně můžu mluvit, protože to je takové z, které má tu vlastnost, že pro každé x platí, že x plus z je x. Jo, neutrální prvek toho sčítání. Jo, takže v tom jazyce je důležité, že násobení jsem si tam nedal, ale jestli si tam nul dám nebo nedám, to je jenom pro pohodlnost. Jo? A tady je to taky. Tady více způsoby můžu říct v oboru přirozených čísel, co to je nula. Jak jsme o tom s časem, prosím vás? Mám pospíchat. 17.55, takže zatím času dost. Zatím času dost. A kdy jste plánoval tu přestávku? Až skončíte. Tak jo, děkuji. No, tak teda to, co bylo na předchozím slajdu, ta reálná čísla jenom s uspořádáním, anebo přirozená čísla jenom s uspořádáním, a taky reálná čísla, ale bez násobení. Tak to jsou, řekněme, školní příklady, které se mohou vyskytnout běžně v kurzu logiky. Ta přirozená čísla jenom se sčítáním, to je teda trošku obtížnější výsledek, který v tom roce 1929 byl mírně překvapivý. No. A ještě víc překvapivý, ale to je trošku z pozdější doby, někdy ze 40. let, je Tarského výsledek, že v té struktuře reálných čísel si můžete klidně přidat i to násobení. A stejně tu strukturu je možné axiomatizovat. No, já možná ještě se vrátím k tomu předchozímu slajdu, abych řekl, co je tady potíž. Jo. Podívejte se, máte tu strukturu s tím sčítáním a násobením. To tady není vidět, ale a krát x na třetí je vlastně součin čtyř věcí, ne? A třikrát x. Čímž chci říct, že když mám nějaký ten jazyk, tak pomocí toho daného jazyka můžu někdy mluvit i o věcech, kterým v tom jazyce bezprostředně neodpovídají symboly. Jo, například tady kořen polynomů, můžu se bavit o tom, že nějaký polynom má nějaké kořeny nebo kolik má kořenů a že nějaký kořen je menší než kořen jiného polynomu třeba. Jo?
A nemám v tom jazyce symbol pro umocňování, ale přesto můžu mluvit o třetí nebo druhé nebo každé konkrétní mocnině, protože to dokážu opsat pomocí toho násobení. Jo? No, tak to je tady důležité, tady ten Tarského výsledek o té axiomatizaci struktury reálných čísel, ten to je opravdu teda pozoruhodná, pro mě teda obtížná věc, protože to je pro logika obtížná věc, protože to je takové místo, kde se třeba i počítají derivace v nějakém místě, nějakých sice jenom těch polynomů, ale jo, je to podle mě fakt zajímavý. No. A na tom seznamu všech struktur, jak jsme tak přidávali symboly, tak chybí struktura přirozených čísel, se kterou se nepodařilo něco takového udělat. Ačkoliv v tom roce 1929 zavládl určitý optimismus, potom Pressburgerově výsledku zavládl určitý optimismus. Hilbert například pravděpodobně věřil, že když teda je to takhle, o tom výsledku s těmi reálnými čísly ještě nevěděl, ale říkal si, že když je to takhle, tak už jenom trochu víc další práce pomůže vyřešit teda ten případ, i když tam máme to násobení. No, takže Hilbert měl pravděpodobně takovou představu. Já teď budu říkat, to je blbý říkat o takovém velikánovi, že něco si neuměl představit. Jo? Možná byste měl skoro vypnout to nahrávání, ale já si domýšlím, že Hilbert si to představoval zhruba tak, že nejenom tu strukturu přirozených čísel, ale vůbec celou matematiku, že bychom se mohli dopracovat k nějaké teorii, ve které by všechno bylo dokazatelné nebo vyvratitelné. To by neznamenalo konec tvůrčí práce, protože pořád ještě by ten matematik musel přemýšlet, jestli bude dokazovat to nebo ten opak, že jo? Pořád ještě by tady jako zbylo hodně. No, a to, že s touhletou strukturou by se to taky mělo podařit, tomu Hilbert pravděpodobně taky věřil. A já se vlastně teď budu snažit stručně vysvětlit, jak mu to Gödel vyvrátil. V podstatě věci jsou nějaké úvahy o algoritmech a o rekurzivních nebo rekurzivně spočetných množinách, tak prosím vás, zkuste vzít na vědomí takovéhle dvě definice. Máme nějakou množinu syntaktických objektů, což si klidně můžete představovat jako formule, sentence, důkazy nebo počítačové programy. A nebo klidně taky přirozená čísla, protože přirozené číslo je vlastně taky syntaktický objekt, protože přirozené číslo si můžeme představit jako jeho dekadický zápis nebo binární zápis. No a teď teda rekurzivní, to je prostě jenom synonymum, protože existuje, to je synonymum pro algoritmicky rozhodnutelná. Jo, ta množina je rekurzivní, když existuje algoritmus, který pro každý daný vstup řekne, jestli je nebo není v té množině. No a množina, když není rekurzivní, tak může ještě být rekurzivně spočetná. A to je, když existuje procedura. Tady mám taky slovo algoritmus, ale to by možná mělo být v úvozovkách, protože to je takový netypický algoritmus. Spustíte ho, on nevyžaduje žádný vstup, žádnou interakci, začne počítat a postupně píše na disk nebo na papír, postupně generuje nějaké výstupy. No a všechno, co ten algoritmus napíše, tak je prvek té množiny. A všechno, co je prvek té množiny, tak jednou na to dojde. Tak tohle to je rekurzivně spočetná množina, jo? Kterou lze vygenerovat.
Možná, že nemáte algoritmus, který rozhoduje, co v té množině je a není, ale nějaký algoritmus, který tu množinu charakterizuje, přesto máte, protože ten algoritmus tu množinu postupně vygeneruje. Potíž je tam to, že vy nemůžete, že jo, vy ten algoritmus můžete nechat běžet a můžete ho nechat běžet strašně dlouho, ale když nedojde na to číslo, jo, na ten objekt, který zrovna vy byste chtěli řešit, tak nevíte, jestli na něj nedošlo, protože jste to nenechali ještě dost dlouho běžet, anebo proto, že na něj nedošlo, že na něj nikdy nedojde, protože on není v té množině. Jo? Tak to je zhruba představa k těm rekurzivně spočetným množinám. Typická rekurzivní množina je množina všech důkazů v nějaké axiomatické teorii. Můžeme si představit program, který rozhoduje, co je a co není správně napsaný důkaz. Snad jsem vás teda zatím přesvědčil, že to je pravda. A typická rekurzivně spočetná množina je množina všech dokazatelných sentencí. No proč? Protože si můžeme, když už máme ten první řádek, program, který rozhoduje, co je a co není správně napsaný důkaz, tak si můžeme představit program, který postupně generuje všechny důkazy, no, potichu pro sebe a tiskne, outputuje to, co ty důkazy dokazují, čili ty sentence. Jo? Takže ty dokazatelné sentence, to je taková typická rekurzivně spočetná množina. No a abych... Tady jsou nějaké souvislosti mezi těmi rekurzivními a rekurzivně spočetnými množinami. Každá rekurzivní množina samozřejmě je rekurzivně spočetná, ale naopak to neplatí. Rekurzivní množiny jsou takzvaně uzavřeny na komplement. Když máte nějakou množinu, tak to, co není v té množině, tak to je taky ten opak, že jo, ten komplement, to je taky rekurzivní množina, protože no samozřejmě, když máte program, který rozhoduje, co je a co není v té množině, tak můžete ten program přepsat tak, že tam, kde řekl ano, tak teď řekne ne, ano, pak kde řekl ne, tak teď řekne ano, a tím máte program, který se týká toho komplementu té množiny, ale nečekáme, že komplement rekurzivně spočetné množiny je opět rekurzivně spočetná množina, protože když máme program, který generuje nějakou množinu, třeba všechny dokazatelné sentence, tak jak bychom si z něj měli opatřit program, který generuje všechny ty sentence, které dokazatelné nejsou. Jo, to je ten komplement. No a teď teda se pokusím stručně říct, jak je to teda s tou strukturou přirozených čísel. Když v tom jazyce mám i sčítání, i násobení, tam je ta potíž, nebo teda ta úžasná vlastnost, že to sčítání a násobení dohromady je bohatý jazyk, který umožňuje říkat docela hodně věcí. Jo? Například v tom jazyce není mocnina, ale dá se dokázat, že se může mluvit i o umocňování, což je taková trošku obtížnější věc. Jo? Jak když mám jazyk jenom se sčítáním a násobením, tak jak řeknu, že y se rovná 2 na x. To třeba tak v roce 1980 stálo za publikaci v dobrém časopise. Tak to vám neřeknu, ale jednodušší verzi tohohle toho vám řeknu. Nebudeme se bavit o tom, že y se rovná 2 na x, ale že y je jedno z těch čísel, které mají tvar 2 na x. Jo? Chci říct, že y je mocnina dvojky. Y je jedno z těch čísel jako 16, nebo 64, nebo 8, nebo 256, nebo 1024. Jo? Jak řeknu v aritmetickém jazyce, kde nemám teda symbol pro to umocňování, takové domácí cvičení, možná na 2 minuty. Nebo jestli máme čas, tak to můžeme zkusit na místě. Nechcete to někdo zkusit vyřešit? A návod je k tomu, pomohou ty úvahy o té dělitelnosti.
a o těch prvočíslech. Prvočíslo můžu říct, že jo? Prvočíslo je číslo dělitelné jenom dvojkou, jednou a sebou samým, takže když mám teda dělitelnost, tak můžu klidně mluvit i o prvočíslech. No a když mám dělitelnost a prvočísla, tak teď chci mocniny dvojky. No, já to můžu taky prozradit. Prosím. Počítám, že tam dvojky, pokud čísla nemluvstalo, se neskutuje jiné číslo. Čísla je mocnina dvojky, jestliže co? Že se pro čísla nemluvstalo, to čísla neskutuje jiné číslo než dvojka. Ano. To je, to je dobře, jenom bych to možná řekl trochu jinými slovy. Každý prvočíselný dělitel je dvojka. To je ta vlast. To je, ano, řekl, to jste řekl. Je to tak. Nebo bez těch prvočísel, to můžu taky říct takhle, každý dělitel je jednička nebo je sudý. No, tak tím si říct, že ten jazyk s tím sčítáním a násobením je bohatý jazyk, kde lze dělat lecos. A mimo jiné je tam možné teda definovat každou rekurzivně spočetnou množinu. V tomto smyslu, že nějaké číslo je v té množině, k té množině existuje formule, taková, že nějaké číslo je v té množině přesně tehdy, když ta formule, když se do ní dosadí to číslo, tak je dokazatelná v té teorii. A tu teorii si představujte, někdy se říká každá dostatečně silná teorie, a do tady té třídy těch dostatečně silných teorií rozhodně padne Peánova aritmetika. No, tak to nechci říkat, teda není čas říkat to nějak přesněji, ale jenom chci upozornit, že dostatečně silná znamenají dvě věci, znamená obojí, že ta teorie má dost silné axiomy, ale hlavně má dost bohatý jazyk, aby se tam dalo říkat dost věcí, jo? Ten v tom jazyce je důležité, že je tam i to sčítání, i to násobení. Když tam máte i to sčítání, i to násobení, tak nejenom ty mocniny dvojky, nejenom ta funkce umocňování, ale každá ta moje rekurzivně spočetná množina se dá takhle nějak popsat. No a teď si to představte, když si za tu rekurzivně spočetnou množinu vezmu takovou množinu přirozených čísel, o které bylo na předchozím slajdu řečeno, že existuje, taková, která není rekurzivní. Jo? Tak teď, když mám takovou tu ekvivalenci, že n je v té množině právě, když tady ta sentence phi n s pruhem, to n s pruhem, řekněme, že nebudeme vysvětlovat, ale znamená to, že to n jsem dosadil do toho phi, jo? Že to phi mluví o tom n. No a teď platí taková to ekvivalence. Tak z té ekvivalence plyne, že neexistuje algoritmus, pokud tahle ta množina A není rekurzivní, čili není algoritmicky rozhodnutelná, tak z téhle té ekvivalence plyne, že ani neexistuje algoritmus, který by rozhodoval, co je a co není dokazatelné. Jo. Kdybych měl axiom, který rozhoduje, co je a co není dokazatelné, tak z této ekvivalence bych si zároveň opatřil algoritmus, který rozhoduje, jestli N je nebo není v A, a to teda, když si A vemu takovou, že ten algoritmus neexistuje, tak teda neexistuje. Tomu se říká, že ta teorie je nerozhodnutelná. Jo? Každá ta dostatečně silná teorie, jako je Peánova aritmetika třeba, nebo teorie množin, tak ty jsou teda nerozhodnutelné. Takže když bychom, prosím vás, si ty všechny dokazatelné sentence označili symbolem THMT, jo? Tak to je tadyhle ta část. Jo? Ten celý obdélník, to jsou všechny sentence. Tady mám tu teorii T, to jsou ty axiomy, a z těch axiomů nějaké další sentence se ještě dají dokázat. Ty axiomy samozřejmě taky, ale ještě nějaké další sentence, tak to dohromady to tvoří to THM, a to THM je jako theorem, jo? Theorem věta.
dokazatelné tvrzení v té teorii. Tady to ref, to je zkrátka od refutable, tak to jsou teda ty vyvratitelné. No, tak obecně to může vypadat takto, že některé jsou dokazatelné, některé jsou vyvratitelné a některé nejsou ani jedno. A pokud tady ta prostřední část těch sentencí, které nejsou dokazatelné ani vyvratitelné, je neprázdná, tak ta teorie teda není úplná. Jo? A kdyby náhodou byla úplná, tak tady ten prostředek neoznačený je prázdný. To jsou, tomu by se dalo říct, nezávislé sentence. No. Ale první Gödelova věta o neúplnosti tvrdí, že ten prostředek musí být neprázdný. Musí být neprázdný. A je zatím takovýto důvod z té teorie těch rekurzivních a rekurzivně spočetných množin, který se jmenuje Postova věta. Jo, tak já vám tady vlastně se snažím naznačit důkaz první Gödelovy věty tak, aby se použila Postova věta. A ne tak, jak to Gödel původně měl ve svém článku z roku 1931, protože ty rekurzivní a rekurzivně spočetné množiny podle mě mnohem líp říkají, co se děje, co je v pozadí, jo? Co se tam vlastně děje. Jasně, byl jsem varován. Ale těsně před pointou, Jiří. Když máme tady ta množina, o tom jsem říkal, že to je typická rekurzivně spočetná množina. Tohle to je druhá rekurzivně spočetná množina. A teď dvě disjunktní rekurzivně spočetné množiny, z nichž jedna není rekurzivní, což ta naše teda není, tak nemohou být navzájem komplementární. To říká ta Postova věta. Jo? Ještě trochu jinak to řeknu. Když máme dvě rekurzivně spočetné množiny a oni by byly navzájem komplementární, čili mezi nimi by nebylo nic, tak si můžu vymyslet takovýto algoritmus. Tato je rekurzivně spočetná, tak ji budu postupně generovat. Tato je rekurzivně spočetná, tak ji budu taky postupně generovat, ale najednou. Představte si to tak, že najednou spustím oba dva programy. No a teď stačí se dívat, protože kdyby tady uprostřed nebylo nic, tak ta moje sentence, kterou mám v ruce, tak jednou na ní přijde ten jeden program a nebo na ní jednou přijde ten druhý program. Jo? A to dohromady je algoritmus, který by rozhodoval, co je a co není dokazatelné, takže vlastně ty obě dvě rekurzivně spočetné množiny, z nichž o jedné předpokládáme, že není rekurzivní, by teda rekurzivní byly. Jo, tak tohle je zhruba podle mě novodobý důkaz slavné první Gödelovy věty o neúplnosti, která říká, že všechny rozumné a dostatečně silné teorie jsou teda jednak neúplné a jednak nerozhodnutelné. Jo, takové ty lepší struktury, které jsou odvozeny od nějakého bohatšího jazyka, tak ty teda nejde axiomatizovat. Ta struktura přirozených čísel, teda takhle vyšlo, že to by člověk neřekl, ale je to složitější struktura než struktura reálných čísel. Z toho algoritmického hlediska. Tak teď už jenom k tomu Gödelovi bych zmínil pár životopisných údajů a možná pár takových, sice nejsem filozof, ale s nějakou opatrností pár takových filozofických souvislostí. Gödel je vlastně možná něco jako Sigmund Freud nebo Franz Kafka, náš rodák, se kterým bychom se mohli
mohli chlubit. Narodil se, Wikipedia praví, že praví poněkud nekorektně, že ve městě Brýn. No to, že v Rakousko-Uhersku, to je pravda, to tehdy jsme měli Rakousko-Uhersko, ale to Brýn jsem slyšel, že teda dobře není, protože i za Rakouska Brno byl normálně oficiální název, stejně oficiální jako to pro rakouské úřady, to byl stejně oficiální název jako teda to německé jméno. Tam se jeho rodiče zúčastnili společenského života. Gerl tam chodil do školy, maturoval v roce 1924 a odešel studovat do Vídně. A tam až v roce 1929 přijal rakouské občanství. To tehdy bylo to po rozpadu Rakouska trochu jiné, než když se v roce 92 rozpadlo Československo. Ještě bylo poměrně dlouhé období, kdy všichni občané těch nástupnických států si mohli vybrat občanství libovolně. No, od roku 1934 byl několikrát ve Spojených státech, naposledy v zimě 1938-1939, tak si prosím vás, vzpomeňme, co tohleto bylo za dobu. V září 1938 byla Mnichovská dohoda, v březnu 1938 byl Anschluss Rakouska, nacismus byl silnější a silnější. Možná, že Gödel z toho amerického pohledu to tak úplně nevnímal. Ale na jaře 1939, když se vrátil, tak byl asi překvapen, jak se změnily poměry. A zřejmě okamžitě napadlo, že v té Americe měl zůstat. Ve Vídně měl zažádáno o docentský titul, což se teda nějak vleklo, protože možná, že pro ten režim nebyl, to nebyl úplně bezchybný vědec, ale žid to nebyl, takže na rozdíl třeba od Freuda ohrožen teda moc nebyl, ale přeci jenom, protože ta docentská přihláška se tam vlekla, tak si připadal v nebezpečí, ohrožen, a začal přemýšlet, jak by se do té Ameriky vrátil. No jenže v tom roce 1939 už Německo s tím připojeným Rakouskem bylo formálně vlastně ve válce a nebylo tak jednoduché cestovat přes Evropu, takže podnikl dobrodružnou několika týdenní nebo možná spíš několika měsíční cestu vlakem přes Sibiř. A na jaře roku 40 teda šťastně dorazil do Spojených států, kde teda byl v Princetonu, učil, myslím, že do roku 78, kdy teda zemřel. No, ta Gödelova věta, někdy můžete slyšet takové úvahy, že ta Gödelova věta vlastně nám říká, že ty formální systémy, ty axiomatické teorie, že mají své meze, protože jsou věci, které jsou pravdivé a přitom v té formální teorii nedokazatelné. Ne, takže vlastně mě to těžko říká, protože tomu teda nevěřím. Takže vlastně my jako lidé máme větší schopnosti než ty axiomy těch teorií nebo než ty formální systémy, kde máme jenom ty axiomy a těch svých pár pravidel, jenom z toho můžeme dokazovat, ale naše invence je vlastně mnohem širší a větší. Jo. Tak tohleto já si opravdu myslím, že není správná interpretace té věty o úplnosti.
protože to, že něco je pravdivé a přitom nedokazatelné, to bychom se museli podívat, jak vlastně víme, že to je pravdivé, a podle mě jedině jiným důkazem v nějaké silnější teorii, na kterou se zase vztahuje Gödelova věta, zase tam existují nějaká jiná nedokazatelná tvrzení. Protože na té Gödelově větě není ani tak důležité, že ta aritmetika Peánova nebo ta teorie množin, že to je neúplná teorie, ale tam je důležitá ta nesúplnitelnost. Přidáte nějaké axiomy a pořád máte teorii, na kterou se vztahuje ta Gödelova věta. No a taky, když teda jsem měl v posluchárně nějaké studenty, kterých jsem se opatrně ptal na ty, kteří se zajímali o filozofii a kterých jsem se opatrně ptal, co oni si o tom myslí, tak odpověď byla v podstatě taková, že jakmile něco už je matematická věta, tak už vlastně tam filozof nemá moc co říct. No. Takže filozofické souvislosti podle mě spíš neexistují. Tak to je možná skoro všechno. Tady je jenom několik takových důležitých položek na seznamu literatury. Tohle je ten článek, ke kterému jsem vlastně se snažil směřovat. Nějakou shodou okolností v něm je obsažená ta slavná první Gödelova věta o neúplnosti, a ta první, to je tady ta římská jednička. Jo? Gödel měl úmysl napsat ještě článek s římskou dvojkou, ale ten se nějak nikdy nezhmotnil. Shodou okolností Gödel taky je autorem té věty o úplnosti, což je podle mě historicky zajímavá věc, protože stálo by za nějaké historické bádání podívat se, zkusit zkoumat různé články jiných matematiků a pokusit se odhadnout, jestli Gödel byl první, kdo dokázal pro nějaký kalkulus větu o úplnosti. Jo, to není jisté, a on sám, to teda byla v podstatě jeho disertace, ale on sám, pokud jsem slyšel, tak o tom nemluvil jako o něčem překvapivém. Tohle je jenom, že to je moje oblíbená kniha o výpočtové složitosti, poměrně podle mě hezky napsaná, a z ní je taky vzat ten příklad o tom My Baby. No a tady ten článek, to je o té aritmetice bez násobení, a možná, že tady z historického hlediska taky stojí za pozornost, že já teda francouzsky neumím ani slovo, ale tohle to snad znamená, že to byl kongres slovanských matematiků, Pressburger, nevím, jestli byl snad Polák, hádnul bych si, že Polák. Článek je německy a němčina taky byla jednací řečí tam na tom kongresu slovanských matematiků. Tak děkuju za pozornost. Začneme s oficiální částí diskuze. Pokud má někdo nějaké otázky, tak nech se prosím přihlásí. Tady? Překvapilo mě trošku, aby jsem se prostě vzpomínal, a že Gilbertovo dělo z konca 20. rokov, protože už v roku 1913 vydali Alfred North Whitehead a Bertrand Russell, nejmenší velikáni jako Gilbert, na svou dobu monumentálne dielo Principy a matematika, v ktorom sa prepochopujem pokusili bezrozporne odvodiť celú matematiku ako takú. A vlastne Gödel dokázal, že Principy a matematika je plná rozporov. Takže to je vlastne ešte ranejšie dielo, ktoré Gödel bezprostredne ovplyvnil svojim dielom. Ale moja otázka je takto. Jenom jestli mi dovolíte komentář, to je celkem v souladu, myslím, s tím, co tady povídám.
protože ten opravdu ten ta principia matematika, to asi byl systém, který měl tu ambici, co vy říkáte, aby tam všechno šlo dokázat nebo vyvrátit a možná, že po nějakou chvíli se tomu i věřilo, že ten systém tuhle tu vlastnost má. Proto Gödel to vlastně ukazoval ne na té Peánově aritmetice, ale na tomhletom systému, tuhle tu neúplnost. Jo? Ale je asi pravda, že ještě před tímhletím článkem, no, ještě těsně před tímhletím článkem Hilbert možná tomu věřil, že to takhle jde udělat, anebo že ten systém v tom principia matematika, že tuhle tu vlastnost má. Já bych som dal tomto myšlenku. Gödel nám teda sdělil o neúplnosti axiomatických systémov. Čiže ľudské poznanie ako také možno tiež považovať v istom zmysle za axiomatický systém, na rozdiel od šachu, samozrejme za systém nedeterministický a s nekonečne veľkým stavovým priestorom, lenže nie som prvý, ktorý premýšľal o tom, že či to nedáva limity vlastne poznaniu ako takému. Už Borůvka s Herčíkom v roku 1943 sa vyjadrili trošku poeticky v tom zmysle, že veda ako systém poznania je podľa nich len ako úzky lúč reflektora osvetľujúci malý výsek reálnej skutočnosti. Povedal nám teda podľa vás Gödel, čo aj nechcel možno, že existuje nejaký limit možnosti poznania sveta, prírody ako taký? Podľa mňa k této otázce Gödel neřek nic. Ale na druhé straně podařilo se vám sformulovat dobrou otázku, která, jak jsem teda říkal, že v tom filozofii nevidím, tak tohle to je filozofická otázka, jo? A podle mě smysluplná. Jestli ten, jak říkáte, ten paprsek světla, díky kterému vidíme jenom část, tak jestli teda, když počkáme dost dlouho, tak jestli osvítí všechno, nebo jestli může principiálně osvítit všechno, anebo jestli je tam něco nepoznatelného, no, tak to rozhodně není můj hrnek čaje, ale filozofie v tom je. A já bych možná trošku jako symbolicky navázal. Vy jste tam uváděl, baby je vlastně věta z poezie, že jo? Je to věta z písně. Dá se logickou operací vlastně vyjádřit něco takového jako metafora třeba? No. Nebo je poezie prostě mimo logiku? Spíš fuzi logiku. No, podívejte, jsou lidi, kteří píšou vážné a hluboké práce třeba o matematizaci výtvarného umění a o estetice. Jo, tak proč ne v poezii? Jo? Formalizovat můžete lecos a můj názor dokonce je, že teda ten jazyk a ta gramatika, že to jsme logice trošku blíž než v tom výtvarném umění. No. Ale na druhou stranu je jasně, ten příklad s tím My Baby, to byl samozřejmě žert. Logicky analyzujeme něco, co vůbec nebylo k tomuhle tomu určený. A takových situací, kdy říkáme něco, ale nechceme to logicky analyzovat, je určitě plno a je plno věcí, ke kterým logika nemá. Všechno, co máme v matematice a tím pádem i všechno, co máme v logice, jsou vlastně věty v přítomném čase. Říkáme, je to tak a tak. Ne, už teda ta minulost a budoucnost. I když jsou samozřejmě nějaké pokusy provozovat temporální logiku, kde teda nějaká minulost a budoucnost je. Další taková věc, kterou můžete říct, že jste vlastně nechtěl logicky analyzovat, je možnost a nutnost. Ale taky se zkoumají a vážně se zkoumají logiky, kde možnost a nutnost je.
Takže nějaká jako volní vlastnost vlastně, že tam je. No, tak ta nutnost se ještě dá interpretovat různě. Když řeknete, že to tak musí být, tak to nebo že něco vím, tak ještě to může mít možná víc aspektů, jak říkáte, volní, nebo zase jako dokazatelnost. Jo. Ale ten příklad s tou metaforou, to znamená, něco říkám a myslím tím něco jiného a vlastně ta asociace je tam víceméně vlastně jako nad nějakým jako logickým myšlením, tak to se asi nedá vyjádřit, nebo dá se vyjádřit prostě, že jako něco říkám a myslím tím něco jiného. No tak v jazykovědě určitě mají termín interpretace. V logice ho máme taky, že nějaký tvrzení přeložíme na nějaký jiný, tak podle mě proč ne, jako můžete si vzít, co chcete a zkoumat to matematickými nebo logickými prostředky. No. A teda, jak říkám, zrovna to, že to je s tím jazykem nebo s tou gramatikou, tak to se spíš nabízí možná. Děkuji. Spousta lidí to slovo logický zneužívá, jo? Třeba řekne, když jdeš do Brna, tak musíš přece přes Humpel, to přece logický, ne? No. Takže to, jak se to slovo používá v přirozeném jazyce, je úplně něco jiného, než jako, že ta logika nezáleží na tom obsahu, jako semantickým, jak se to má, používat, jako jakým způsobem by člověk měl nějakým způsobem osvětově působit, nebo si to je úplně marný, jako snažit se lidem vysvětlovat, že když si říkám, že je logický, jako bez smyslu, že to je zřejmý, a je to běžný prostě používat, jako nadužívat ten přívlastek logický. No tak mě, zkušenosti, nebo podívej mě slova osvětově působit nebo marný trochu znějí jako ne z mýho slovníku, protože není mým úkolem, že říkat, jak lidi mají, co mají říkat. A jo, takže to nejeduje, jo? Ne, no, tak je tomu rozumět, ví se, jak to ten člověk myslí, tak proč bych protestoval, no. Tak ještě někdo? Ještě mě přitom napadlo, ale to má možná ještě takovýhle aspekt. Někdy v některých učebnicích logiky na nižší úrovni nebo ve starších učebnicích si člověk může přečíst něco takového, jako že logika je věda o správném myšlení. A to je taky obrat, proti kterému bych protestoval, protože jaké správné myšlení, že jo? My tady nejsme od toho, aby jsme těm ostatním řekli, jak mají správně myslet. Oni to obzvláště, když bych chtěl třeba matematikům, kteří neumějí logiku, tak říkat, jak mají správně myslet, tak by právem byli dotčeni, protože oni to vědí. A vědí, jak napsat správný důkaz a umějí poznat, že v důkazu jsou nějaké logické díry, i když nestudovali logiku. Jo? To logika neplní podle mě ten účel, aby řekla těm lidem, kteří myslejí tak, jak mají myslet. A takže ještě tady byla otázka. Já se omlouvám za tu otázku, protože teď kolikrát zdůrazňoval, že tomu tak není, ale přece jenom
neexistují nebo nedaly by se definovat jiné logiky, stejně tak jako geometrie, že jo, můžeme definovat, když měníme nějaké axiomy, tak jak, jestli by to nešlo aplikovat i na logiku. Asi jako všichni cítíme, že logika, že to tak musí být, že to je jasné, že jo, ale... No počkat, ale jaký, ještě kdybyste zkusil říct, jaký účel by to plnilo? To já nevím. No doufám, že ne vyvrátit Gerlovu větu. Asi cítíme, že to by to jako nebyla pravda samozřejmě. Počkat, ale jestli by ta otázka jenom zněla tak, jestli existují jiné taky aplikovatelné logiky, tak na to jsem vlastně, myslím, už odpověděl kladně těmi úvahami o těch modalitách nebo o tom času, jo? A i kdybychom ale uvažovali tady to rozšiřování toho seznamu těch logických symbolů a zůstali u těch tvrzení v přítomném čase, tak jak to mám, tak i tak kromě klasické logiky třeba existuje intuicionistická logika, kde některé věci neprocházejí. A je to taky podle mě života schopná logika, kde je možný se naučit uvažovat, kde některé věci neplatí, některé je potřeba dokazovat opatrněji, ale některé jsou taky třeba mnohem zajímavější. No, já možná ještě takovou úplně praktickou. Když jste mluvil o té rekurzivitě, tak tam je nějaký jakoby myšlený algoritmus, vypočítává ty axiomy. Ale děje se to? Je při té práci jako programovací nebo práci logický vlastně někdy užitečný opravdu ten do toho počítače vlastně jako zadat ten průběžný výpočet některých těch jako axiomů a jejich důkazů. Děláte to? já zrovna ne, ale automatické dokazování věd je jedna z logických disciplín. Jo. To je pravda. Mě spíš zajímá teda tady ta logika klasická, kde se to možná tolik neuplatňuje, ale existuje to v některé z těch, jsem před chvíli říkal tamhle Lubošovi, že v některé z těch neklasických logik jeden náš student něco takového využil, jo, že šlo něco implementovat nebo možná využít nějaký existující systém a dostal výsledek toho druhu, že když té své podivné logice má těch svých 7 axiomů, takže jeden z nich může škrtnout, protože ten se dá dokázat z těch ostatních. No, tak to by. A počítač mu dal nějaký takový důkaz, který by ho nenapadl. No. To připomíná trochu Stanislava Lema Tiberiádu, že prostě se staví stroj, který vypočítá všechno, nebo řekne všechno, nebo tak, jako že to vlastně, jestli se to používá, nebo jestli je to jenom teoretický vlastně model. Děkuji. Tak podívejte, můžete to propagovat i kritizovat. Jo? To, co jsem popsal, je taková, mohlo by se říct, okrajová věc. A můžete říct, že to, jestli ze 6 axiomů jeden bez následků můžete škrtnout, že vlastně není tak zajímavý výsledek. Jo? Ale zase je fakt, že ten stroj k něčemu pomohl. Jestli náhodou ta věta o neúplnosti není založená na tom principu sebereflexe, nebo takový ty self-reprezentace. Něco jako, když třeba řeknu, ta věta, kterou teď říkám, jo, jestli to je i s tím, co jsem teď řekl, nebo bez toho.
Je to souvisí to s tím, ale neřekl bych, že je na tom založená. Jo? To, co říkáš, tak to byl, takhle vypadal původní Gödelův důkaz, který vypadal zhruba tak, že když ta teorie, jak jsem říkal, má dostatečně bohatý jazyk, tak umožňuje i tuhletu autoreferenci, takže umožňuje napsat sentenci, která v nějakém smyslu říká o sobě, já jsem nedokazatelná. Jo? Takhle vypadal Gödelův první důkaz. Určitě jsou věci, určitě jsou situace, kde tenhle ten důkaz je užitečný. Třeba je užitečný k tomu, když chceš od první Gödelovy věty pokračovat ještě k druhé Gödelovy větě, do které jsem se nezmínil. Ale pokud tě zajímá jenom ta první, ale je to teda metoda důkazu, ne jako, že to je nutně svázaný s tou první Gödelovou větou. Jo? Ano, no tak jak jsem říkal, přes ty rekurzivně spočetní množiny. No, podle mě ty rekurzivně spočetní množiny a ta postová věta líp než ta self-reference říkají, co se tam vlastně děje. Jak můžem, já bych se vám na to nadviazal výrokom polského logika Jana Lukaševiča. Představme si obdlžník, v ktorom je veta. Jediná veta napísaná v tomto obdlžníku je nepravdivá. Je tento výrok pravdivý alebo nepravdivý? Tohle je jeden z těch mnoha paradoxů a ten klasický důkaz první Gödelovy věty je jim vlastně inspirován a je na tomhle tom založen. Ale tomu já teda říkám autoreferenční nebo self-referenční důkaz první Gödelovy věty a jak říkám, je taky užitečný, ale podle mě není nerozlučně spjat s tou podstatou. Jo? Ta podstata je, že ty dvě rekurzivně spočetné množiny, z nichž jedna je nerekurzivní, nejde k sobě napasovat tak, aby mezi nimi nic nezbylo. Tento schéma. No. Tak ještě nějaká další otázka? Ano? Jelikož jsme se dostali k paradoxům, tak se zeptám, jestli snad i sám Murphy ve svých zápasech nezapomněl na téma dnešní přednášky. Já jsem přeslech to hlavní slovesa, co tam, jestli ty paradoxy. Že jelikož jsme se dostali už k paradoxům, takže se ptám, zda i sám velký Murphy nezapomněl ve svých zákonech postihnout téma dnešní přednášky. Jo, Murphy, ježiš, na to už jsem zapomněl. Takový ty Murphyho zákony, no. No já vím, ale to už k tomu nedokážu říct ani jedno slovo, to už jsem si hodně dlouho nepřipomněl. Co tady vidíte za souvislost s Murphyho zákony? No, to je právě ta otázka. Jo. Ale můžeme počkat do neformální části. Jo. Připomeňte mi nějaký Murphyho zákon. No, to je právě ta otázka a děkuju, že jsem mohla vám položit skoro nejtěžší otázku zde. Například, pozitivné očekávání plodí negativní výsledky. Negativní očekávání plodí negativní výsledky. Ano. To je, ano. Když se má něco podělat, tak se to podělá. To je takový Murphyho zákon. Ano. To je všechno hezké a všechno je to pravda. Tak ještě někdo? Zdá se, že asi ne, takže já bych ještě jednou pojíval Tomášovi Tadovi za velmi pěknou přednášku. Připomínám tady příští týden předposlední díl historii jaderných zbraní. Nahrávat se nebude, takže kdo chce vidět, musí přijít. Tak.
a přesuvám se tady do rychlosti.